Tak dva body jsou doma, to si myslím, že je nejdůležitější, i když nehráli jsme podle představ, představovali jsme si to jednodušší, že rozhodneme v prvním poločase a potom už jenom budeme upevňovat náskok, ale vyhráli jsme a to je nejdůležitější. Myslím, že snažili jsme se to strašně tahat dopředu a z toho potom pramenili technické chyby. Sice nevím, jestli budu hrát, ale určitě zvu všechny, obzvlášť na evropský pohár, aby dorazili a přišli nás podpořit.